Podcast Zdravím všechny fanoušky profesionálního i olympijského boxu. Tohle je podcast Levej hák. Natáčíme epizodu číslo 35. Od mikrofonu vás zdraví Aleš Seifert. Tudovrda. Teď jsme se trošku delší čas neviděli a neslyšeli, protože jsme měli strašně moc práce. I dnešní natáčení je trochu komplikovaný, ale snad se nám podaří. Je to tak, Tondo? No, je to tak, no, tak naštěstí jsme zase o toho tolik nepřišli. To, co bylo potřeba, tak jsme tak zhodnotili aktuálně. Máme už nový web, že jo, takže když je potřeba, tak, tak si člověk vypíše tam. Furt na něm, ně pracuje, furt tam nějak, furt to nějak posouváme a zlepšujeme, aby to bylo přehlednější, takže když, když, se ne, když, se nepovídáme, tak aspoň řešíme to Přesně tak, takže mrkněte na náš nový web nmsportsinsider.cz a my jdeme na zápasy. První event, který probereme, je samozřejmě riácká show, kde se měli utkat původně Beterby s Bivolem. Ti tam nebyli, byl tam pouze Bivol, ale u něj to byla jasná záležitost. Nicméně k tomu se dostaneme. Ten koncept pět proti pěti, dvou stájí Warren versus Hern, Matchroom versus Queensberry je naprosto fantastické. Myslím, že nám přinese do budoucna, ať už jsou nějaký souboje pět proti pěti v státech, jako Amerika nebo Mexiko, nebo Amerika Británie, a nebo i nějaký další podobný eventy, kde může stát Golden Boy Promotion nebo PBC, uvidíme, co se stane. No ten a ten, on, on ten, ten, Gomez, vlastně pár hodin předtím, než, než teda vylezla ta zpráva, o který třeba se budeme budem taky bavit, tak jako řekl, že by se mu líbilo 5 na 5 Teofimo Lopez, Ryan Garcia, Garcia ale to nejspíš jako neklapne, ale k tomu se myslím asi dostaneme, že jo? Teď asi určitě ne. Nicméně se vrátíme zpátky do Riadu a začneme tím prvním zápasem, který otevíral vlastně celou kartu což byl Willy Hutchinson versus Craig Richards. Tady si začnu já, tyjo. ten Craig Richards, <hým> chápu jeho taktiku, vydržet je do pozdních kol a pak, pak to urvat, ale tak jako už v mnoha zápasech prostě nenechal ty svý ruce pracovat a i když Hutchinson vypadal, že v desátém, v jedenáctém dostane infarkt, tak prostě byl lepší po celý zápas, krom snad těch dvou kol a zvítězil prokázala se jeho dobrá amatérská kariéra oproti Richardsovi a ten stá, a ten, ten, Tondo, ty si tady děláš, ty ve, Naši diváci to nevidějí, ale Tonda se tady celou dobu usmívá, vysmívá, protože měl sazeno na háčince. No, nevysmí, ne, nevysmívám to se, aby to někteří lidi nepochopili, nepochopili špatně, samozřejmě se se sebe děláme, zaleže srandu a je tam nějaká ta to hecování trošku a, a, rivalita. Zrovna u tohle zápasu já jsem byl jako v těžký defenzivě. Když jsme dělali ten, to preview, nejen od tebe, ale i od kuku Takže to spíš bylo takový, jako víš, takový ten dobrý pocit, že jsem to pak viděl. Samozřejmě v tom desátém říjnu s tím kdo mě trošku zatrnulo. Ale, ale s... ne, není, samozřejmě není to o tom se něco dokazovat, ale jsem, jsem, rád, že ten Hačin jsem prostě prokázal to, co já jsem jako v něm viděl. On jako je hodně šikovný nepříjemný a jak, si jsi teď mu říkal, no, má, má skvělý má ten materský základ a potvrdil to, takže potvrdil hrozně, to. Hrozně, hrozně, cený skal, protože Richard samozřejmě jako není žádný nazdárek, ale jako v mých očích, i když předváděl dobrý výkony, tak já prostě mám pocit, že on je jako takový na tom, ty jsi to řekl vlastně všechno, no, na takovým tom levelu, ty zápasy probíhají vlastně všechny stejně a mi přijde, že vlastně je to furt to samý, když, když prohrává, no. on se z toho neumí poučit, to znamená, že v tomhle ledu za mě prostě je to vůk, který nebo chlap, který je jako to nikdy nikam dál víš, jako nedotáhne. Nedotáhne, ne, to už je. Podle mě, už je, je, podle mě je, je, on, má to, on, má tu svoji, svoji hranu, ty je, a dál už to nejde. Až podle ne. tam Will Hutchinson se určitě z tohohle zápasu poučí, on samozřejmě, když mu to kardio vydrží, a určitě mu vydrží, ještě, ještě, se mu jako zlepší, tak bude hodně nebezpečný, protože uměl dobře jí přepínat ten postoj a to bylo překvapivý, myslím, že tím Richard se hodně překvapil a hodně ho tam trefoval, takže super za mě zápas, parádní. Ale už rozhodně, rozhodně, je třeba i zmínit, že je to furt 25 letý kluk, takže jako ten, ten, prostě tam má spoustu možností, jak se ještě, jak se ještě posouvat. Já myslím, že druhým zápasem byl brutální přestřelka v pérové váze, kdy Raymond Ford obhajoval svůj pás proti Niku Ballovi. A tady bych mohl dělat. No, to to byl prostě zase klasický zápas Nicabola. Tady šlapal od prvního kola šest kol, druhých šest kol šlapal ten Ford A to dali nakonec jako dva na body. Byl to jako hodně zajímavý zápas, líbilo se mi to jako od začátku, toho Forda fakt natrefoval, šlapal, co to šlo, ale Ford pak v té druhé půlce převzalo že začal používat svoje nohy, což, což a ten pohyb jako hodně zlepšil a začal trefovat dobrý kombat tam mu chodil ten zadní přední zvedák, už je to nějaká doba a musím říct, že několikrát tam bola nahulil kredit muže, že ta brada a v tom 12. kole to byla prostě přestřelka takovou chceš vidět až úplně do konce. <laughs> nedarovali si nic. Jo, nedarovali, každopádně bych rád jako poznamenal, že zatímco tady ten zápas byl vyrovnaný, tak čin jako Richardson nedal, nedal čuchnout, jo, ale <laughs> to je jako jenom tomu našemu hecování, a, ale Jo, hele, já, už jsem, já jsem to vlastně říkal před tím eventem, já toho bol, prostě já ho už ho typovat nechci, protože to je, ten malej, malej, kreten v dobrým slova smyslu a, a, zároveň jako ne, nezastínám, že mě se prostě jako stylově nelíbí. Je to, jo, jako... já, ho ne, já, ho nemám rád, je to takový jako street fighter, no, jo, jo. je to nečistý, je to, je to, Jo, jasně, jako když, když, jako, když, se s ním ten frajer pustí do, do přestřelky, tak samozřejmě je to, je to koukatelný. A jinak mě, mě prostě jako, mě ty jeho zápasy moc nebaví, nelíbí se mi. A jako, mě, mě, ten Ford trošku mrzí, že, že, to nevydržel, protože mi přišlo, že, že ty úvodní kola jako zvládal výborně jak ty jsi říkal, že, že mu nesedí ten tlak, tak mi nepřišlo, že by s ním měl nějaký výrazný problém. No, jako dost tam inkasoval, ale já si myslím, ale, drž, ale bodoval. Podle mě jako měl, měl, ty první kola jako byly spíš jako jeho, než, než, než bola. Jo, to já tak. si myslím, že mu dali, že prohrával třeba jedna pět, ale pak to urval. Ale mě jde spíš o to, já si myslím, že on tam, že bojoval s tou váhou, jako, že prostě se třeba šetřil, aby si byl jistý, že vydrží do konce a prostě mu ta váha nesedí a myslím, že už ho jako nikdy tady v téhle váze neuvidíme. Je to, je to dobře možný, má, nemá důvod tam zůstávat právě, jak si říkáš, kvůli tomu, ono to bylo vidět i na nich jakože nejenom kvůli výšce, ale obecně prostě Ford vypadal jako velký oproti, oproti mělo, je, je Takže, jo, jako, ale říkám, jako mě nepřišlo, že by, že by nějak jako měl výrazný, výrazný jako problémy s tím stylem bola, ale zase jako ne, nebylo tam nic, jako, čím by ho vyloženě ohrožovalo. No, jako, mm. Jasně, jo. Bol si tam párka pro něco přišel, ale nebylo to tak, že by, jeho by ho věruženě, věruženě jako extrémně, že by byl že by prostě bola jako tím nějakým úderem zastavil a řekl mu, hele, budeš muset trošku to dělat jinak, nebo tě seknu. Víš, že tam nebyl žádný takový ten varovný úder, který by tím bolem v těch prvních kolech výrazně otřás, aby ho dostal nějaký ty ostražitosti. Donutilo změnit ten styl. No. OK. Pojďme k velký naději ve střední váze. Hamza Šíra se s Amo Williamsem, což byl jako v začátku hodně koukatelný zápas, kdy kde no, ve druhém kole. Ten... a Amo ho <laughs> úplně brutálním způsobem nahulil, nebo hodně nečekaný, ale pak Hamza, myslím, že se trochu uklidnil a začal pracovat tak, jak pracovat má a jak asi mu i v rohu poradili s tou dlouhou svojí přední rukou, ty to bylo jak ten sledgehammer prostě toho William se prostě rozmátil. Jo, jako... Hele, je obrovský teda. Hele, uh, jak to říct, mě to, mě ten západ líbil, si zase, jako, jako, tím, i když to bylo jednoznačný, ale jako, William se to nebalil, bojoval. Zkoušel to tam furt zkoušel, to, zkoušel něco vymyslet, akorát prostě jako narazil, narazil na, na level, na, na jiný level v Buxerano asi jediný, co se k tomu dá říct, co jsem zvědavý, co ten šírez, bude před, nebo teda před, předvádět dál, protože jestli se, nepletu, jestli se mi nepletu ty, ty mezistupně u WBC, tak Silver je vlastně poslední, poslední pás, poslední jako pozice pro šanci boxovat osvětový titul. WBC, je, to, že? Je to tak, měl být s Karlosem a pokud všechno dopadne, anebo v závodní Žany Beka. Jako... Adames, ale jo, ten, no, vlastně. To, ten, jde teďka. Uč, pokud, pokud prohraje s Gaušou, že jo. Jako, to, by, to byť... by byl, velký problém. A, <laughs> a je, ale jako, se pak na co těšit, no. no jo, jako je to, je, je, je hodně šikovný, hodně, hodně, hodně zajímavý boxer. OK. A taková poslední před těma těžkýma váhama. Dmitry Bivol si přišel velmi rychle obhájit s Malikem Zinade. Tam spíš bylo zajímavé, že vlastně ten Zina tam teď nevím, jestli na konci toho prvního nebo na začátku toho druhého kola tam něco trefil a bylo vidět, že tak toho to by vola docela vytočilo. Pak to stupňoval a já mám pocit, že v tom pátým, pátým kole, myslím, že Šestý, šestým, šestým. přesně nevím, šestým. ho prostě udělal úplně brutálním způsobem. Ale tohle, tohle, byl takový, tohle byl takový ten typický zápas, to vlastně měl ten, to měl i ten, že opetá Mm. Tímhle, že vlastně ty víš, že se jiný level boxera, než ten tvůj soupeř a za mě, <coughs> za mě to byl prostě pro Biola sparring, tam bylo vidět, že on mm. do, to, do toho jde úplně jinak, než než jsme u něj zvyklí, tam skoro okay. dělá obrana, prostě permanentní tlak a ag ag agresivita. Jo, jakože vlastně on věří, věděl, že ten Zinaru vlastně nemá nějak jako vícem na něčím ohrozit, <coughs> mohlo to vypadat, že, že jde do toho trošku jako naivně v fózovkách a že třeba diskuje, ale on vlastně jako nediskoval vůbec nic, protože věděl, věděl že ho rozbije spíš jako kredit ten, tomu Zinadovi, to vlastně i řekl, to i řekl tady, že o teda Al -Al že vlastně si Zinad zajistil minimálně jako další, další event, protože předvedl velký srdce a, a byť je tady ten pracháč v boxu docela krátce, tak očividně, očividně to začíná mít nakoukaný, že ho to fakt jako baví a, a, já s ním jako souhlasím, to, co tam říkal po tom zápase, že vlastně Zinace se zaslouží velký, velký mm. kredit za to, že do toho šel na poslední chvíli a že se postavil tak, jak se postavil by vole. Ale mohlo to odskákat, mohl to zkusit jasně, jako odběhat, jasně. odběhat a, a, vydržet co nejdíl. A on do toho šel a prostě chtěl se poprat a zkusil to. Zkusil to a hosti poznal, že proč by byl v tuhle chvíli jako za mě nejlepším boxerem polotěžký váhy? Jednoznačně, protože jako bereme, že Better je mě. mimo momentálně a jinou konkurenci a starme, pak nemá. No. OK, no tak jdeme k těm těžkým váhám, takže náš první zápas, u toho jsme měli spolu býv hnedka, i když dokončil Daniel Deboa versus Filip Bergovič. <laughs> My s, tam, tam, to bylo, tam to bylo myslím si, že kdyby, kdyby, lidi viděli, viděli naší komunikaci ten večer, tak by si říkali, ty vole, ty dva, ty dva spolu nemůžou jako ani nikdy v životě vycházet. Myslím si, že to bylo takový trošku jako Ale já jsem to viděl, nevím, jestli ty si to viděl znova. Díval jsem se na to ještě znovu. já si nějak tak jako stojím za to, co, se, co jsem říkal, jako tam prostě uh, obadovat ty katy, katy byly, byly prostě po úderech. Já nevím, jestli ten a... druhý, tím jsem úplně, ten první byl, to byl čistý úder. Myslel jsem si, že to byla hlavička, když jsem to viděl v přímém přenosu, ale ona byla chvíli předtím. No. Náprává... On, on tam, hle, on tam, tam, tam Duboa, jako nespochybňuju to, že tam Duboa často propadal tou hlavou. Jo, to absolutně nespochybňuju, ale podle mě fakt spočítáš na prstech jedné ruky, kdy ho tou hlavou opravdu trefil. Že zase, jako ten Hergovič si to dokázal pokrýt ten Dubo tam nechodil jako cíl. Ty jsi to srovnával, ty s, tím, s tím Magorem a A myslím si, že ten jako byl daleko větší prase a cíleně prase. Jo, on to dělal, jako tam nikdo nevymluví, že ten to třeba dělá jako cíleně a schválně a jsou takový boxeři. Dubo a to úplně cíleně nedělal, podle mě to, to že protože tam nedošáhne. Podle mě, podle mě prostě Hrgovič, jako můj pohled na ten zápas je takový, že Hrgovič se vystřílel v těch prvních dvou nebo třech, třech kolech a neměl, neměl tam vlastně nic, co dalšího nabídnout. Mě trošku připomínal Duboa v opačným gardu s Joycem, že vlastně Duboa se strašně snažil toho Joyce zabít. Bylo vidět, že tam párkrát to bylo vidět, že s ním i třeba potřás a strašně se tam vyházel a najednou pak přišel kát. Joyce to dělal výborně, že ho trefoval furt do toho oka, zvětšoval to, zvětšoval to a dopadlo to, jak to dopadlo, že A to, přišlo vzrcadleně trošku jo. podobně. Hrgovič se jo. snažil, snažil, tlačil, měl tam výborný ty kombinace a sežral toho hod strašně mm. moc, mm. ale ustál to. A udala to, udala to, to svoji bojovností. Zároveň s tou souhlasím, že, že chytat údery super hlavou a bradou není úplně ta nejlepší obraná taktika. Je, je pravda, že já nevím, jestli si to tam zaregistroval, a tam to bylo v tom, jako v tom druhém nebo třetí, třetí jo, to tam, říkali, že, no, no, že, ho nahole, ale že zároveň mu jako v té pauze říkali ty, ty, ty trenéři, co má dělat. Prostě jako, že to není, není úplně dobrý, jo. Ale. Asi to chápou, že, že by si měli na tomhle zapracovat. Hele, ale jako za mě, za mě prostě i tom, co teď už říkám, podle mě prostě Dubova se jako učí za pochodu. A, no ale prostě bez té obrany no, neměl, jako nejzdravější. Není. To řeknu asi takhle. velký kredit Danielu Dubova, protože je našel tu svoji velkou sebejistotu a tam mu vyhrála dneska ten zápas. Čím Hloubě šel zápas, tím víc zatahoval toho Hrgoviče do vod, kde Hrgovič nechtěl být. Ale mě jako na tom, jako já si myslím, že tenhle zápas si prohrál Hrgovič úplně něčím jiným, jiným. a to tou svojí jako nezměrnou arogancí. Když jako arogancí k přístupu v tomhle tom zápase. Protože když se podíváš na zápas s Žange, tak Hrgovič celou dobu z, z obavy, z úderů Žanga celou dobu kroužil po tom ringu, snažil se hledat úhly, vyhýbat a tady prostě naprosto arrogantně stál v přímce před Danielem a nechával si pak sázet ty bomby s tím, že si byl sebejistý, protože ho trefil těma tou přední, zadní a trefoval ho tam furt a prostě vůbec nepoužíval nohy. Stál tam jak pytel a inkasoval a nakonec prostě z toho pramenily ty chyby a když už trefoval teda jedna, dva, tak k tomu vůbec nic nepřidal dalšího, jako, že jako žádnou jinou nastavbu, to znamená zavřít tu kombinaci hákem nebo zavřít s zvedákem, nic prostě dalšího nepřišlo. Dal jedna, dva a stál tam a prostě pak to vypadalo tak, jak když, když narazil do nákladňáku, jo. ten ho prostě rozbil úplně na padrť a jako dobře mu tak, dobře mu tak. Jo, štve mě to, protože kdyby použil to, co jako měl vždycky nadrilovaný, to znamená pohyb a, a, tyhle ty své kombinace, jak ten zápas mohl vypadat jinak. Otázka je taky u Daniela, jak dlouho vydrží teda bez obrany boxovat s někým lepším a jak to tak vypadá jeho dalším pravděpodobným soupeřem bude Joshua. Ty, já si nejsem teda úplně jistý, že mu sebejistota bude stačit. Tam si bych, já, řekl bych, že ty údery od Joshua byly ještě o kousek silnější. Ale velký kredit, jako pro mě to byl upset toho celého, celého eventu a hlavně jako skvělý výkon od něj. No já, já, jsem jako, já jako teď to zase jako ne, ne, doufám, že jako posluchači ani ty jako nebere jako nějaké povyšování, ale já to prostě jako beru tak vlastně, že, že se svým způsobem potvrdil to, co jsem říkal před tím, před tím zápasem. Dubová prostě strašně vyrost. Jemu, jemu, hrozně pomohl ten zápas s tím no, Najednou zjistil, že, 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 se nemusí lámat. Jo, on pr... to, jak jsme si i psali, prostě sebevědomí a sebedůvěda, jako v každý, v čemkoliv, co děláš a ve sportu individuálně, je to ještě výraznější. Když si věříš, věříš tomu, co děláš, i když ti to třeba nevychází, tak je to strašný plus. On je sebevědomý. Hergovič, jak přesně jak jsi to říkal, Hergovič pojmenoval, on se choval arrogantně. Jo, jako povýšení, jako říkal, způsob, jako, že mu nic nehrozí, jako, že ho nemůže nic ohrozit. Dubois je sebevědomý. To je, strašně strašný rozdíl, jako, jo, ta arogance a sebevědomí, no, spousta lidí si to plete, ale Duboa má být i na co hrdý, že jo, protože nebo má z čeho čerpat to sebevědomí. Hrgovi, že to vezme zpětně jako na, jeho, na jeho profi dekort, tak on vlastně z čeho by měl to sebevědomí vlastně čerpat ve své podstatě. Jediný těžší nápad, je, že to vezmeme s tím Žankem, no, jestli si v podstatě prohrál Žang sám, že jo? A ještě je otázka, jestli měl vlastně prohrát. Já si furt myslím, že prostě, vlastně, kdyby to dali Žangovi, jak se úplný prdce kostalo, jako Ale jo, Jednoznačně. Jo, ale Hrgovič vlastně nemá být na co hrdý. Naopak Duboa, já jsem i někdy viděl tu statistiku, když se vlastně podíváš, tomu pokuje 26. ten klub má jako za sebou už jako těžký soupeře. Mm -hmm. Joyce, dejme tomu ten Brian, jako neporažený, ale dobrý, prošel si peklem s Lerenou. Sí. Usyk, kde si ještě teda jako, kde, kde, ho to zlomilo. No a pak si prošel, dá se s peklem s Millerem, který, který už ho a dalo mu tu sebevědomí pro to, sebe proto, aby předvedl to, co předvedl s Rigovičem. A, na, a jako politický stránce, když se na to člověk podívá ještě jako lidsky, já jsem radši, že já jsem rád za to, že vyhrál, vyhrál dobu a tady z toho pohledu. Je to pro ten, pro ten box jako takovej, pro tu těžkou váhu je podle mě lepší, že vyhrál Duboa, než kdyby vyhrál Hrgovič. Ale no, jako strašně tlačí dopředu Usik, Miller, Hrgovič a teď za další tři, čtyři měsíce, tři měsíce má stát proti Joshuovi. Tyhle s tím, co předvedl jako v obraně, jako do, jo, jako dávám mu kredit, ale trošičku jako, jako ale třeba, tof, překvapí, ale třeba překvapí ještě, ještě jedno, a... jako kdo. Ale má... trefí, víme, jaký Joshua je, víme, že je náchylný na ty háky, může jako se když stát. To když, to, když to vezmeš, jako boxersky je na tom Joshua líp, ještě víc má těch zkušeností, než Hergovič, teda než Hergovič, než Dubola. Ale zase, jako když to vezmeš kolem a kolem, oni vlastně tím profi procházejí zhruba tak podobně, jako že teda Joshua nezaváhal, neprohrál, hmm. byť k tomu měl blízko s kličkem, ale jako ustalo to ale jdou, podobnou jako cestou, že oni jako nemají vyloženě jako lehký level soupeřů od určitý doby. A dokážou se učit, učit z těch, z těchy, protože oni vlastně, to, jsme taky, to jsme taky několikrát říkali, Duboa nemá žádný jako výrazný amatérský rekord. Joshua ne, měl, ne, to ne, to ne. měl, ok, jako ta mezinárodní scéna jako silná, ale ve své podstatě měl 45 zápasů nebo kolik v amatérk, což je 0-0 že jo. Jo, jako, a oni stojí, když to vezmeš, podívej se, kolik to má za sebou Miller, nejenom v amatérském boxu, ale kolik to měl i v K1, že jo? vlastně Miller má jenom z K1 zápasu, než mě do teďka byla jako v amatérech, že jo? Hergovič, amatérská ikona, dá se říct, jo. to samý. A oba dva dokážou z těch porážek nebo z těch těžkých soupeřů jako čerpat, čerpat do budoucna a to se zase podle mě jako musí ocenit, že jako dokážeš se počít za pochodu. Někdy ti to bolí, ale dokáže se učit. A já třeba jako na to jejich derby jsem zvědavý, protože jo. jo. může to být hrozně zajímavý zápas. To bude, to bude skvělý. Fakt jako se na to těším. Doufám, že to klapne. No a pojďme k finálnímu zápasu, který dopad fakt jako asi podle očekávání. Tam to sebevědomí už v sobě... Donte no. Dante Wilder nenašel a Jean Gilles si došel pro svoji jako krásnou kaotečku, kdy ho otočil trefil ho pak. Oba dva údery vlastně byly z jeho přední ruky, že jo. Benet tam dali to do kříže a pak se tam nějak Wilder divně motal, komunikoval s rozočím a dostal druhou přední co na to říct. Mě, ne, Žanko, jako... Žanko poslal, poslal někda, někam, kde vlastně Valdry jako ani nevěděl, kde je, že jo? takže proto se otočil na to rozhodnutí. Že... Já nevím, jestli čekal, že je to byl loket, nebo já nevím, prostě, ale podle mě byl úplně mimo, jako v tu chvíli. Je, jako celý ten zápas, mě jako, víš co, všech těch šest kol, no tak to, běd, to bylo pět. pět, všech těch pět kol, to prostě byl jaký divný, ten Wilder úplně něco ztratil, jako fakt ztratil, víš, že dřív aspoň teda jako boxoval, nebo jestli to, že ho, jeho kámoš Malik Scott se snažil předělat toho boxera, mu zebral u, už úplně všechno, ale tohle byl takový prapodivný výkon. že prostě ano, ten respekt tam z té zadní měl, ale čím běž, víc běželi ty kola, tak tím víc ho ztrácel a začal tlačit, trefovat vlastně to bylo bez odpovědi, já mám, asi já nevím, kolika pětkrát vyhodil tu zadní ruku, nevím. A vlastně to nebylo nic nebezpečného. Dokázal si to vždycky skvěle pokrýt mm. a pohlídat a vlastně, když to tam netrefil, tak vždycky tam byla aspoň ta ruka, nebo, nebo byla vidět teda, jak se tou hlavou, že šel jakoby dolů tu bradu, aby, aby to nechytil napřímo. Já jsem, já jsem za Žanga rád, já ho mám prostě rád, mm. teď, jako já jsem fakt jako rád, že, že to dopadlo, jak to dopadlo musím, musím říct, že jako paradoxně všichni jako zářili z toho, co předváděl Wilder na tom, na tom workoutu, na tom otevření tréninku. A já jsem si duchu říkal, já jsem to viděl, jak jsem, jsem říkal, tam je A druhý point pro mě byl, ve chvíli jsem viděl Janka na váze mm. a byl po 130 kg. Mm. Tak bylo jasný, že, že to vzal jako vážně tu přípravu ten zápas, jako za mě to ve v podstatě dá se že to bylo na jednu branku. Samozřejmě byl tam furt takový ten, ten aspekt toho nebezpečí, že Valider prostě tu bombu má, takže jako kdy, kdykoliv tomu může přijít. Ale čím díl ten zápas postupoval, tak tím víc jsem si říkal, že to prostě skončí před limitem. A, a... ne, že, hele, já jako proti Validerovi vždycky asi jako nic nemám, ale, ale Jsem vlastně rád v vlastně podstatě, že dostal to jako tvrdý káočko, protože teď ne, tentokrát se nemá na co vymlouvat. E, jedno jedno Fjordem tam jako vždycky byly nějaké ty pochybnosti, kdy se snažil jako vytvářet nějaké ty, ty, pochybnosti, že u, u, fanoušku, u fanoušku a podobně rukavic, lokty a prostě kde jaká pitomost vysto první, že, že měl těžký to brnění. Tyhle, prostě jedna kravina vedle druhý, ale tenhle ten, tenhle ten zápas vlastně jako dal, dal, jasnou, jasnou tečku a já jsem strašně rád, že ten Žánk vlastně udělal to, co udělal, že že šel po, po tom k knockoutu, On vlastně mo, on se mohl zastavit, že jo, v tu chvíli, jak se tam Wilder otáčel na to, rozhodčil, tak ho to třeba mohlo rozhodit, nebo někoho by to třeba rozhodilo a zastavil by se, neudělo to. A on prostě šel, jednou tam vypálil a hotovo, jako... Bez, to žádný, bez žádný, jako debat, jednoznačně. Bez nějaký debat, no. Tam, tam je, tam je super jako otázka teďka, jestli Wilder asi jako definitivní konec kariéry, otázka, Když jestli, dělal, jestli si nedá nějaký jako závěrečný u, u sebe, jako v Alabamě, jako je rozlučkovej. Zajím zajímavý bude, co Žánk, protože tomu jako teď bude otázka, kdo mu přijde, protože krom, krom jako všech těch potenciálních odvet, kterou tam má s pár a podobně, tak pokud náhodou vyhraje Joshua svůj pás IBF a uvidíme, jaký bude, protože já si furt myslím, že jemu s Danielem dají plný IBF, tak Hern má prostě vysněný zápas v tom ptačím hnízdě v Pekingu. Před 100 tisíci fanoušky udělat Joshua Zhang jako odvetu za Olympiádu 2.12. A já si myslím, že prostě jsou schopni to tam cinknout. Jo, jako to by bylo... A zaslouženě, Zhang by si šel konečně od světový pás. Šel by si pro světový pás pro velký peníze a doma a on má jako doma velkou podporu. Mm. To, bylo vidět, to je vidět je z těch tří že jo, když, když no, po těch dítěství, takže, takže jo, zároveň se tam třeba jako za mě může nabízet, nabízet ten kabajal, kdyby jako nechtěl jasně, dlouho toho čekat, jasně. pokud, pokud, protože tohle se bavíme podle mě už od začátku roku 2025. Mm. pokud To bude určitě, tak, určitě, to naplánovaný, určitě, tak dřív než, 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 25. prosinec, ale to spíš jako až začátek roku jako 2025 nebo prostě ten přelom. Mm. Takže jako je zbytečný, aby žádný tak dlouho čekal. Takže za mě, jako mě by třeba bavil jeho zápas s Aditem. Hmm? To by mohlo být zajímavý, samozřejmě ta odveta Parkem, ale tam je to nebezpečný, kdyby prohrál, tak vlastně ten Joshua by nedával už potom smysl. No jasně, pak už je to. Říkám, být. že Kabajel ho nemůže porazit, jo, ale je to takový jako jistější pro mě v úzovkách. A nebo mě by se jako líbil, líbil fight jeho s vítězem Bakole Anderson. Protože já jsem přesvědčený to, o tom, a já to budu dávat na, na tiket, to říkám takhle už dopředu, já jsem přesvědčený o tom, že pokud bude, pokud v přípravě proběhne všechno, jak má, tak Bakole Andersona vykoupe. Jsem na to zvědavej. OK, pojďme ještě dodělat review, podíváme se na další dva eventy. Jeden byl v Hollywoodu, kde se představil po zase delší době, asi roce a půl nebo roce, Adrian Browner a proti němu stál Blair Cops. Browner je prostě stín sám sebe, jako to, to bylo otřesný, co předvedl. To je prostě absolutně jako hrůza. Jo, a když, se vidí, když se podíváš na to, kdo ten, kdo ten zápas promoval, pan Don King, tak, tak je ti docela jasný, co se, tam, co se, na tom eventu dělo. Já jsem, jako byl, já jsem přemýšlel, jestli to kopse dát nebo nedat, já jsem si říkal, ty vole, to prostě, jo, jako byl v Americe, byl favoritem, tady ne, jsem říkal, ty vole, toho Brownu musí dát, jako když hm, to, je přes, jako, jako přes. nějaký průměrný boxer. Jo, příští má dobrý rekord, ale průměrný boxer. Nedal ho, myslím si, že rovno by se na to měl vysrat. Myslím, že končí jeho kariéra. Ještě po, po zápase tam pak psal, že má nějaký tři zranění, zlomená ruka, urvaný rameno a ještě něco prostě úplně jako v rozkladu. A to, to, je úplně zbytečný, aby boxoval. Jsem zvědavý, jsem zvědavý, ale co zároveň jako některý ty kluci, kteří tam boxovali, protože Hunter se vrátil, že jo. Ho... Jasně, Michael Hunter, vyhrál na jednoznačně získal WBA Gold World Heavy, tak uvidíme, tam ho to zase posune. to posune. Ale jako skalp není úplně jako špatný, takže, takže se na to zvědavý. On sám mluví o tom, že by, že bych chtěl odvetu tu susikem, Klidně, že klidně jako i níž váhově, tak uvidím. Byly tam zajímavý ty talenty, ty Kubánci, že jo, Hernandez, Perez, tam objevil se tam zase Dortikos, ale to je taky už taková jako starší, píseň. labutí píseň, ale uvidím, hlavně na to Hunter jsem jsem rád, no. že, byl, že byl zase fakt No a posledním, koho připomenem, u nás jako ho hodně oblíbený super talent Xander Zajas, který o víkendu se utkal s bývalým světovým kontenderem Patrick Teixeirou. Jednoznačně ho vykoupal prostě absolutně na body, nedal mu vlastně absolutně za celý zápas čuchnout a to už je jako velký skalp pro takhle jako mladýho 21 letého borce portorického, to je jako klobouček. No, ono je jako třeba právě zmínit, že sice jasně, Tejšera už úplně není to, co byl, no? je to otočený gard, je to zkušený amatér, furt to není žádný dědek, třeba 30 let, takže jako to není kluk, který jako je na, že už by si to jako boxoval jenom za pár, furt to pro něj byla velká šance, tady ten souboj, protože jako, že kdyby seknul za jase, tak by to byl obrovský jako upset pro něj. A je, furt je to chlap, chlap, který boxoval 12 kol zajímavého zápasu s Kastáněm, byť mm. teda to prohrál, ale jako nebyl to úplně vodní, jako marný výkon a hlavně předtím porazil Adamese, že jo. Toho Adam se, o kterým, který jsme se bavili na začátku, že by to mělo být při mohlo být dalším soupeř Šíraze, že jo, pokud porazí Kaušu. Jo, takže, takže to je jenom jako pro zmínka jako toho, že jak cený skal pro Xandra je jako mluvíme, stále mluvíme o tom, že to je to 21-letý kluk. A raketa prostě, jako za mě, za, mě, za mě je to, pokud si to neposede někde mimo, mimo, mimo ring, ale zatím to vypadá, že jako fakt jako srovnaný ten fokus má správným směrem nastavený, tak za mě je to prostě budoucí superstar boxu. Možná i to jako absolutní, jako jednička, že může jako nastoupit na tu linii po Floydovi a teď Kanelovi. Jako ten kluk má všechno, vypadá dobře, boxuje skvěle, je s tím sranda je třeba jako na sítích a podobně, podle mě ten klub má v obrovský, v obrovský marketingový i, sportovní potenciál. A hlavně navazuje na Migala Kota, další jako portorická hvězda, těch jeho nástupců už bylo několik, žádný to z nich jako nesplnil, ale zase vypadá jako, že on by mohl být tím dalším nástupcem. Mych, mimochodem Koto právě, to už jsme taky říkali, že Koto na něj upozornil vlastně před jeho debitem, říkal, tohle kluka sledujte, protože já v něm vidím svého nástupce. A jsou to čtyři roky zpátky a, a vypadá to, že ten Koto tomu boxu asi trošku rozumí. No. Je to tak. V preview začneme ve Velké Británii kde nás čeká zápas o světový pás WBO v křižové váze, kde se už po druhé utkají Chris Billam Smith, který vlastně získal svůj pás nad okolím a bude ho obhajovat proti svému soupeři, se který má jedinou porážku, Richardu Riakporemu. Čeká nás zajímavý zápas, protože je to už několik let od jejich prvního setkání. Uvidíme, kam se posunuli. Riyak je rozhodně světový kontender, kandidát na to, aby držel tenhle pás. Co se stane? Jak to vidíš, Tondo? No, já to vidím tak, že vlastně je to takový double, event, protože vlastně tam i Zach Chamberlain, Jacky Mason. A klidně se může stát, že z tohohle, z zápasu zejde super. Teoreticky, protože přece jenom to WBU je takový jako v jako slabší a tam ten tlak těch promotorů jako funguje výrazně, takže myslím si, že klidně se může stát, že, že to vlastně jako takový ten double headliner uvidíme. Zároveň bych tedy jako chtěl dodat, že, že tady, ten, tady, ten, event můžete sledovat i v Česku, protože to vysílá Sport TV. Přiznám se, že teď nevím, jestli jednička nebo dvojka, ale prostě Sport TV, Takže mě uslyšíte nejen teď u preview, ale pak i při komentování. No a ty jo, kámo, <laughs> já si myslím, že myslím, že i u Sáskové je mírným favoritem Reactor. Mm, já, já, jdu s ním, jako. A já si myslím, že jako zaslouženě Bylám a, si udělal obrovský jméno tím, co předvedl s okolím. To je jako všechny klobouček, jako všechny klobouky dolů. Ale hned ten další zápas master nějakým ukázal, ukázal, jak je to strašně jednoduchý boxer, hmm. prostě, že on je tvrdý, silný, velký. velký, jako jo, to jo, všechno dobrý, ale jako v tom tam nemá žádný ten faktor X, prostě jako nic, čím by, je to takový stroj trošku, no. Hmm. Hmm. Když to Riach je podle mě jako daleko šikovnější, techničtější, nemá tak těžký, neměl tak jako top soupeře, jako samozřejmě byla, jako asi dá se říct, že ten, jako, že ten trošku jako hmm. tu jako těch soupeřů odskočil od Riach Na druhou stranu jak tam má to, že ví, jak na Bilama, už ho porazil jednou. Může z, toho, může z toho těžit, samozřejmě nesmí, zatrnout, v tom, že vlastně ví, že ho porazil a ví, jak na něj. Musí to brát, ale to myslím, že není tak hloupý že ví, že oba dva se posouvají, musí to brát tak, že teď tam bude mít trošku jiný obilama, daleko zkušenějšího. Ale já doufám, že, toho, že to bude koukatelný zápas. No, si... občas nemá hezký zápasy a přiznám se, že vlastně i Rek dokáže, dokáže, udělat ošklivý zápas, takže trošku se bojím toho, aby to byl koukatelný. To, to já si vůbec nedělám žádný iluze, myslím, že to nebude moc hezký zápas. Myslím to to si, si že skončí na body a Rekporek to nějakým způsobem urve 8-4, ale prostě by to taková ta klasická anglická rvačka, takový no, jako by to, ten by, to byla, box. by to, byla, box. Kdyby to byla rvačka, kdyby to byla jako bitka, tak by to bylo super. Jeho? jako, no bitka ten... ne, takový to válení. No, no, takový no, byl, přesně, je, jako že, že, si to umějí otrávit oba dva. No. kdyby Při... to, by to bylo ve stylu Fraser Clark, ne. S tím, to. Víš, teď mi vypadlo to jméno Vardly. Kdyby to tak. bylo ve stylu tady toho zápasu, bylo by to paráda, ale bojím se, že to bude trošku něco jiného, že to fakt bude přesně jako špinavý box. Jedna, dvě, cringe, tahání hmm. se různě po provazech, takový to, jako, že, to bude, bude, hodně práce i pro ringového. No. <laughs> ale přesto si myslím, že nakonec na body React pod, jako to utrhne. Věřím tomu taky, stejně tak si myslím, že sice jako je psaný jako domácí Berlin, ale já teda dávám víc, jako větší šance Macy mu v tom, v tom druhém zápase těch křížový vách. Nevím. Takže jsem na to zvědavý a samozřejmě, samozřejmě jako pro, pro fanoušky, pro doporučuju se koukat už od začátku, protože ta za první bude tam Ten pís, No, to jsem, tomu jsem, si chtěl dopracovat, bude tam Dan, Dan Aziz, hmm. bude tam Francesca Hennessy, která je vlastně dcera Majka Hennessyho, Mike. promotera, manažera a samozřejmě posledním před zápasem bude, bude Ben Whittaker, který prostě baví, že jo. Zatím baví. Zatím baví. Ale já bych, já, bych si, já možná jako přál, aby, aby on se propracoval k té titulové šanci a k zápasu s Bivolem, protože bych ho strašně chtěl vidět, jak dělá tady ty pitní Vývete jiný. Rusnákem, jako. Já myslím, já, myslím, že by mu stačil jako zápas s Kalumem s někým takovým. Jako prostě. <laughs> a pak bychom viděli jako ten reálný level. Ale, samozřejmě jako je, to showman. Jako myslím si, že jeho zápas... máš jistotu, že minimálně v této fázi kariéry jeho zápas, zápasy baví, takže, takže pokud chcete sobotní osvěžení, tak jako doporučuji, protože nuda to určitě nebude, co se týče Vitakra. Jednoznačně. No, pojďme do Las Vegas. Tam obrovský event PPV vysílá o... Amazon Prime. Zatím a... jsem ho nenašel, zatím nevím, jestli, jestli, to pro nás jako Evropany bohužel nebude zamknutý, že se... Že se... Myslím a si, nebude, myslím, že, že, nebude, že, že na, tom, na, tom, Amazonu by se to dalo, ne? Podle mě jako... Já, já, to, já, to, no, já, to, já, jako průběžně na ten Amazon právě koukám, já ho mám, ten Amazon Prime a bohužel to tam zatím jako nikde v té nabídce není. Ten, ten, Netflix vlastně od, odsunutý, od, posunutý zápas Tysona s tím Poulem, ten už tam byl, ten si vlastně v té nabídce jako Netflixu dokázal najít. A mohl si, to, mohl si to objednat. Ale v tom primu jsem to bohužel zatím neviděl, takže nevím, jestli ty američani to bohužel zase nebudou mít jako, což by byla strašná škoda, jo. Můžeš si to pak koupit, kdo chce, si to může koupit přímo na ppv.com To je no. prostě stránka, kde si tenhle, tyhle věci vždycky dají. Jestli, 90. že jsou ppv, tak se to tam dá koupit. Ale to stojí asi těch 90 dolarů, co? Hmm, to asi bude, nevidím přesně tu cenu se můžeme podívat, ale je to tady. Jo, je to tam. Jo, jo je to tam. Nevím, jestli mi to za to stojí, to za takový prach. Jo, je to za 1700, takže. Ty vole, asi no, Jo, nestojí. To nebude asi 80 na dolarů. Smysl. Tak ale jo. Já jsem do, já jsem uh. dobrý měsíc, možná, možná to ubytu. <laughs> Nicméně pojďme na to. My tam máme dva zajímavý zápasy. A začneme tím před zápasem který je vlastně David Benavides z polotěžký váze utká s Alexandrem Gvozdykem, což je soupeř, který je hodně nevyspytatelný. Gvozdyk do roku 2019 byl za prvý šampionem že od WBC a poté v roce 2019 o něj přišel v legendární bitvě s Arturem Beterbievem, kde byl samozřejmě asi o dvě až tři kola napřed na dvou kartách, ale nakonec ho Better třikrát postal na zem a i když si vzal koleno a i když se to snažil rozdechat, prostě Better ho jako přestřílel, pak si dal pauzu čtyři roky a vrátil se vlastně v loňském roce, kdy si udělal tři rychlý zápasy, odboxoval nějakých 14 kol se třemi průměrnými borci a dneska stojí proti Davidu Benavidesovi. Tak Tondo, co myslíš, ty? Může překvapit vozík? Ale já měl Gozdika rád, nebo mám ho furt rád, protože je to strašně šikovný technický boxer, takový jako ten, ale jako ta, je tam, je tam ta šikovnost, prostě je trošku styl, styl Usika nebo, nebo Lomačenka, je tam vidět ta škola, je vidět, že, mm. že přišel ze stejného, týmu, že jo, amatérskýho. A myslím si, myslí, že mu trošku chybí ten, jako ten skills a ta, mm. ta odolnost, kterou mají tady ti dva. Že on to úplně v sobě jako nemá. On má tu nezměrnou šikovnost a rychlost, a, ale je schopen se zlomit, což ukázal právě s Better Bievem. A myslím si, že bude to podobný příběh jako i s Benavidezem, protože jestli Better Biev je jako mlátička a, a ofenzivní boxer, nebo byl, doufám, že ještě bude, ale tam to prostě to zranění plus ten věk a z toho nemám dobrý pocit. No. Ale to je jiný příběh. Každopádně, jestli, jestli Better Biev je mlátička, tak jako by tam Benavidez to je střela. A já jsem strašně zvedavý na tenhle ten zápas i z pohledu toho, jak mu to sedne, protože já si třeba myslím, že by mu to padal, si mohlo sedět líp než ta super střední váha, protože všichni víme, že Benavides jako schazuje ranec a už s tím měl problémy, s tím schazováním do té super střední. Takže když se teď bude moct zastavit o nějaký skoro 3 kg vejš, tak mám takový blbý pocit, že gvozdíka čeká jako hodně těžký a bolavý večer. Hmm. Já, já myslím, že jako gvozdík bude mít úspěch v začátek třeba těch prvních pět kol a že tam dokáže prodat všechny ty svoje technické zkušenosti a všechno to, co umí. ale pak jako začne odcházet fyzicky, což je jako Benavides, je jak ten diesel, který se rozjíždí trošku pomalejce, ale prostě pak v druhý půlce dokáže sypat ty komba pět, šest, 7 úderů a zvyšovat to tempo. Co jsem viděl, tak vozdík je hodně jako osvalený, má tak jako obrovský ramena, záda, tak, tak uvidíme, jestli, jestli mu to bude na to stačit, třeba sází na úder, nevím, ale on si vlastně potom Veterbiovi dal tu pauzu, ne protože by jako že by on skunčil, se měl že? zranění, on měl nějaké jako mentální problémy, jo. On vlastně oficiálně skončil, že jo, on No, no, A takže vlastně možná otázka je, jak to jako je s tou jeho psychikou a co se může stát nebo nestat, protože samozřejmě možná ho taky trochu poznamenoval to, že ten titul získal na Adonisu Stevensonovi, který ho poslal vlastně do koma a ten bojoval těžce v nemocnici, ale všechno co může na tobě něco zanechat, že jo. Viděli jsme to víckrát. Což mimochodem teda, když už jsi zmínil tohleto téma, možná jsme se tomu nechat do poslední části, ale když už jsi to zmínil, tak nevím, jestli jsi to zaregistroval. Tak za prvý Stevenson se z toho nějakým způsobem dostal už to na ano. box ale na, na, normální život naštěstí ano. A nevím, jestli si všimnu, ale Kolon. Kolon jako byl, stál u, u, u boxerského pytle a, a ano. hlavní důležitý, že stál prostě u toho boxerského pytle a boxoval. Jako, pokud pokud někdo neví, tak to je další Portovičan, který, který po tom strašným zápase s Teranem se kde nachytal brutální rány, hlavně do zátelku a podobně, tak vlastně bojoval o život. Vypadalo to, že dopadne jako Magomedov, že jo, hmm. se teď už mi to vypadlo, ten velký Rus. Abdu Salamov. Abdu Salamov, Magomed Abdu Salamov tak vypadalo to, že dopadne takhle, jak, jak Abdu Salomov, a on se lepší, lepšil rok od roku a završil to teď vlastně tím, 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 videem, který dal na sítě jeho tým, že, že, stál, že, stál, že stál u ringu, teda u, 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 u pitle a, a předváděl údary, musím říct, že teda jako člověk, který tu, tu historii ho zná, tak je to úplně jako jsem mě úplně mrazí. Stále mě chůpe na, na těle, jo. jako že to bylo jako fakt strašně jako silný, silný zážitek a, a jenou, no, jako samozřejmě na na, na kariéru nějakou další už to není, ale pokud by se mohl plnohodně vrátit do, do jako klasického normálního života, tak super. To jenom jako že jsi to je to zmínil vlastně s tím, s Stevensem tak jako Zrovna je to, je to, den nebo dva, dva dny je to video starý, se se nepletu. Takže. OK. Na té kartě ještě v předzápasech uvidíme Carlos Adamese, který se utká s Terlem Gouchel, což může být docela dobrý, je to dokonce světový pás obhajoba Adamese, ale Gouša už je vyšeptalý, to je jako prostě borec, který prohrál s Ciu, s Lubinem a vlastně jde do střední váhy, nevím jestli tam má šanci. Ale ty má poslal do počítání. To byl ještě <coughs> tři síle. No, Já myslím okay, si, ale, že tady jako, ale unese, jako je, je to, máme se tomu, že by jako nebezpečný v tom pohledu, že prostě Gaucha jako unese, on je samozřejmě ten, ten, jako ten pík asi už má za sebou a samozřejmě ho v té nižší váze, ale když se podíváš na ty zápasy, na tu remízu i ty prohry, tak jako to bylo jako s vlastně té špičkou. Jako dále. odboxuje to, ale nemyslím si, že jako může překvapit. Ale může to být hezký fight. Hmm? No a vrací se nám taky Mark Maxa, jo, dlouho neboxoval, mám pocit. Jo. A, a vrací se s Eduardo Ramirezem, spíš jako takový zápas, aby se udržel v té 130C a nějakým způsobem se tam cítil dobře. Ale známe to, že občas tady ty, tady ty zápasy, že, že, se můžou, že se můžou zvrtnout. Už jsme, už jsme, jich pár i letošním roce viděli, takže spíš to beru, jako já to beru spíš z toho pohledu, že oba dva tady ty zápasy, které souboje, které zmiňujeme, můžou být hezký na koukání. Jednoznačně, jsou to borci, který prostě mají jako co ukázat a spíš jsou jako na cestě, nebo Maxa určitě ten chce titulovou šanci a asi se k ní brzo dostane. A ještě upozorním, je tam Elaya Garcia, to je borec, který ve střední váze šlape nahoru. Je to jako velký prospekt americký, taky 21 letý, utká se s Kyronem Davisem, tak jenom na něj mrkněte, protože fakt stojí za to, to ho vidět, jak jako roste. Otočený gard. Jednoznačně. Je. Tam, tam, jsou snad všichni. A to se dostaneme rovnou k tomu hlavnímu zápasu, protože to je souboj dvou otočených gardů. Tak, tak. Gervonta Davis se vrací a proti němu stojí světová osmička Frank Martin. Jdeme o jeho o Davisu v titul WBA v lehké váze. Za mě jako nečeká ho úplně jednoduchá práce, dejvi se, ale Frank Martin prostě nemá ještě podle mě tolik zkušeností. Není na level Gervonty prostě absolutně připravený. Je dobrý, že do něj jde, ale viděli jsme ho před necelým rokem, jak se v létě tahal s tím Haruty. No, a to, to bylo prostě jako děsivý výkon od něj. Jo? Jako asi mohl znovu povyrůst v tréninkovém kempu ale hele, jako Gervonta je prostě jako ustřelený. Ten je opravdu v té špičce, ten se má utkávat s Lomačenkem a tak dále, ale tohle je takové jako, že mu tam hodějí fakt dobrýho prospekta, ale jako nevím. Jediný, co ho může zachránit, je, že jdou dva leváci proti sobě, no. Ale jako já myslím, že jsi, že jsi na Martina jako až moc jako hodnej, a, že, <laughs> že, chtěl že, jsem do, příjemný. Že že, že mluvíš skoro, jako kdyby si byl promotér toho večera, abys to jako nalákal. Já si jako myslím, že, to, že, je to takové jako dost jako jednoznačný, jednoznačný fight, ale třeba se pletu, třeba Martin překvapí, taky už jsme to zažili, že občas tady ty, tady ti outsidery jako překvapí, nemyslím, že to bylo až tak výrazný, ale vys okolí, okolí byl tam že tam hmm. asi nikdo moc nepočítal s tím, že ten zápas bude nakonec vypadat tak, jak vypadalo a že dopadne tak, jak dopadlo. Ale, ale jediný asi co vlastně hraje pro Martina, co může hrát pro Martina je to, že Gervonta není úplně jako soustředěný dlouhodobě jenom na, na box, ale že je to prostě průserář. Hmm. Takže je tam spousta těch průšvů, možná i proto vlastně jako tak dlouho neměl, neměl zápas vlastně na poslední boxvalovní vdignutí s Ryanem Garcia, což je už nějaký ten pátek. Takže jediný, co asi jako může trošku Martinovi pomoct, že že by třeba Džervonta nebyl v nějakém tom tempu nebo něco takového. ale ale, ale. Myslím, si, myslím si, že prostě on on jako má ten skills, co měl Floyd, on si, on si první kola jede to svoje, načítá si to soupeře, kouká, jestli tam je, jestli tam je ta skulinka, na kterou se připravoval v tom tréninku, že prostě jako ta zbraň, ta, ta hlavní zbraň, která by mohla fungovat a když to tam uvidí, tak potom jde a, a já si myslím, že to skončí před limitem. Myslím si to taky v nějakých pozdních kolech, že uh -huh. určitě Gervonta se neurve a nepůjde v prvních třech, čtyřech, jako to si myslím, že není ani jeho styl, ale jako já si furt myslím, že jako prostě na něj, na toho Martina tlačil strašně moc, že ještě mohl dát jeden, dva zápasy někde jako nevím, třeba George Kambosos by, jako, by byl jako ideální posun, nebo, nebo jako někdo takovej zkušený, ale už jako za tím píkem úplně zbytečně ho no, tam tlačí proti někomu, co přinese peníze, jako nebo kdo přinese peníze, ale prostě je to strašná škoda a prostě ty králové jsou někde jinde. Šakur, Vasil Lomačenko, William Zepeda, Raymond Murata, a prostě Berinčík, nebo teďka tam na přibyl Navarete. Ale jako všichni tady ty vlastně jako kluci od toho, když nepočítáme tu jako úplně ten, ten top, jako když se bavíme o, o u Martinovi by byly zajímavý, zajímavý soupeři pro ně, jako jo. kdyby no, mu dali speru, kdyby mu dali Moudatalu. No jasně, to, na, jako jo, nechápu proč. Nebo, no. nebo navrát, nebo navrát, nebo, na, jo, kdyby mu dali někoho takový, a on by je porazil někoho z těle těch, z těch, čtyřky. Tak si řeknu, OK, zkuste, zkuste mu dát toho to, dát to jde, Davise, ale hmm. Ono ve vlastně v podstatě, jako, koho, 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 ten Martin porazil? Dobře. Nikoho. Harutianina. No. <laughs> porazil Riveru, který, který jako byl hodně protěžovaný, že jo, protože to vypadá i působí, a on to má i tak jako ty, ty nastavený, že je to nový alej, že jo, Pozev, co se týče fyzického vzhledu. Ale že by byl nějak jako extra top jako boxer, to si myslím, že byl spíš trošku protěžovaný. No jasně, jednoznačně. A hlavně můžeme srovnat Martina s Kishonem Davisem, který prostě tomu tu cestičku metou podstatně jako pomalejc. Prostě je taky někde kolem 12. místa, ale prostě dávají mu jako soupeře adekvátní na to, aby se rozvíjel. Když touto Martina už prostě to hodně tlačí. Možná jako, že ten věk, nebo já nevím ale objevují se mu tam ještě další. Hodně se tam teďka dostal Albert Batyrgažijev, což je jako ruský boxer, který vyhrál olympiádu v Tokiu a teď jako teda šlapou s ním hodně. Uvidíme, no. Je tam ten je, který vlastně prohrál, když si, s, já nevím, s kým, s Lopésem nebo s hejným. a prostě to jsou soupeři, kteří měli, nebo to je třeba soupeř, který mohl jít s Frankem Martinem a prostě za mě, jako je zápas Gervonty s Frankem Martinem úplně jako špatně. Ne, to špatně, je to prostě dělaný, je to dělaný pro Gervontu. Myslím si, že Gervonta do toho módu Floyda z pozdních časů jeho kariéry zabrousil až moc brzo. Brzo, jednoznačně. A to už vlastně jako i za mě jako snižuje, snižuje jako v mých očích jeho, jeho hodnotu na trhu a jeho hodnotu při diskuzích o tom, kdo je nejlepší boxer napříč váhami. OK, tak pojďme na poslední zápas, který nás teďka o víkendu čeká. Je to o světový pás IBF v super lehké váze ve 140 librách, kde obhajuje Subriel, Tyas a s doma v, Portoroj, v Portoriku Riku s australským borcem Liemem Párem. Tak jak to vidíš? Už jsme si to několikrát řekli předtím, jako, jako myslím si, že pár dílů dozadu. V pohodovkách, jako prostě, zrovna jako úsobry, ale jako bychom měli vážit jako tady ty slova. takže v pohodovkách ho zabije, prosím. <laughs> to jako ne, ne vážně. Nerad, bychom, nerad bych dalšího, dalšího. Ale myslím si, že Hele, jako Paro udělal obrovský kus práce na sobě, to zase jako klobouček dolů, protože, nevím, jestli si to vybavíš, ale on má samozřejmě, on má ve svém rekordu českou stopu a je to šest zpátky, kdy boxoval se sebou bytyčím, že jo, doma. Ano, ano. A tehdy, tehdy, vlastně tam byty, dva, tehdy, tam oba, tehdy oba dva, tehdy, tam tehdy byly půdovkách v podobných fázi kariéry, že šel vlastně jako směrem nahoru, byli to mladí kluci, že jo, já nevím, kolik mu tehdy bylo, no, 22, 21, 20, že vlastně tam byl ten juniorský pás, takže, takže tam byla nějaká jako cesta, cesta z no a podívej se, kde je po šesti letech, jo, jako, a dá se víc, že jako připravovali, mi tu, připravovali mu tu cestičku, hmm ale musel si to vyboxovat, protože ty poslední, ten, v těch posledních zápasech už jezdil do Ameriky. Takže jako za mě, za mě jako zajímavý, zajímavý, borec. Myslím si, že Matias to nemusí mít úplně jako jednoduchý, ale zároveň si teda jako myslím, že, že v tom čistým, nebo v tom svým jako čistým knockoutovým úderu rekordů, co se týče výher, tak asi bude pokračovat za mě. Myslím, myslím si to taky, podle mě prostě to bude klasický subriel, vlažný začátek, prv, jedno, dvě, možná tři kola jako na, na to, aby to nakoukal, možná něco inkasuje tvrdšího a pak to začne stupňovat a prostě půjde si po ukončení. A jo, souhlasím, jako Myslím si, že to tak bude, ale jako ten zápas bude, bude podle mě může být zajímavý. Paro, paru má co nabídnout, má i, jako, je odolný, je tvrdý je to pro ně obrovská šance, mm. takže, takže myslím si, že tam nejde jenom pro, pro výplatíšek, mm. takže může to být hezký zápas. Bude to, myslím si, to, že to bude dobrý zápas. V Praze se také o víkendu nebo v pátečním večeru odehraje Ring 12, který pořádá Patron Boxing. Tonda ho komentuje. Může tak bár. Tondo. Ale zároveň třeba, je třeba říct, že to je v že to je ve dvojici, nebo teda ve spolupráci uh, Heroes Gate. Takže, takže za, mě, za mě, já si to jdu užít, protože, protože jak patroniářský, tak samozřejmě Heroes Gate eventy. Unipadena to je vlastně jako domácí stánek <laughs> Heroes Gate. Takže no, já se na to těším, já tam vždycky, když tam člověk vstoupí do té haly, Ona už je taková starší, je to, je to spíš v úzovkách jako větší tělocvičná, že jo, pro jiný sporty, ale hezká po té po rekonstrukci. A tam vždycky, na mě tam vždycky padnou různé vzpomínky, včetně, včetně dvou zápasu Luboše Šudy s Kutilem, který je promotorem právě Heroes Gate. Mm. Tak ten koncept se osvědčil na tom brněnském večeru, mm. co si myslím, že bylo fajn. A... Tak Takže, koho, jako já se, uvidí, já se... koho uvidíme a koho neuvidíme? Takže já se na to těším, to, to jsem chtěl jako říct, že jako pro mě to je jako, jako srdeční záležitost. Eventy na, na Podvínách dnes unibarény. A koho tam uvidíme, přijdeme o hlavní zápas. Kolařík s Vasilem nebudou, protože Vasil se bohužel zranil. Což je obrovská škoda. Uvidíme návrat. Lukáš je Fajka a pokud ho někdo, někdo dlouho neviděl, tak vám, že se nevyděsí, protože Lukáš je, je obrovský. Je obrovský. Takže na to jsem, na to jsem hodně zvědavý, hned potom jeho teď nový jako kamaráda kamaráta, týmový parťák Tomáš Šálek. Tady můžeme tady můžeme přihodit, že se naši posluchači můžou těšit, že ve velmi krátké době vyjde speciální díl, který jsme natočili přímo s Tomášem a povídáme si o jeho kariéře, o vstupech i pádech. Takže určitě doporučuji, těšte se. taková perlička na tom eventu bude i Michal Zátorský, který měl určitou slovní přestřelku s Patrikem Knopem a s Patronem Boxinka a zaznělo tam mimo jiné i to, že se nikdy neukáže na eventu patronů, takže <laughs> ukáže, nikdy nekáže. neříkej nikdy. Stojí proti němu bazy tak <laughs> zábavu je postaráno. <laughs> přesně, přesně. Uvidíme tam Patrika Kutila, to nebude, myslím, že klasický box, jednička. Uvidíme tam Marvina Maného. Já se těším na ty první zápasy, protože Lukáš Hudler, to je prostě raketa mladá, mladý velký prospekt, který si zaslouží hodně propagace, podle mě, od promotérů. Bude tam můj oblíbenec Goga, Mamula Švili, takže paráda, zase, zase se uvidím je s, jeho, z jeho, jeho koučem, kamarádem. No a za mě samozřejmě i ty další jména. Vlastně je to takový, jako, dá se říct, jako v úzovkách prospektový event, jako že, že, uvidíme spoustu jako těch mladých pušek a talentů. Denis Nínek, Jirka Havel, se, jestli se nepletu, to jeho debit mezi profíky, bývalý vynikající amatér, boxoval na, na Grand Prix, ústí, že máme má myslím, že tři nebo čtyři seniorské tituly odchované z pražského rohovníku. skvělý boxer, strašně šikovný. Takže na to jsem zvědavý, to samý platí pro Michala Takáče, že Se pro změnu slovenský, slovenský express. Vitalej Vujko, pro mě další jako srdeční záležitost, jeho, jeho zápasy v amatérech ve střední a ve středně váze, nádhera. Strašně šikovný kluk takový trošku netypický rohovník, protože tam z, z pražského jestli to určitě ty, co znají amatérské boxy taky, že, jo? tak to vždycky byly mlátičky. Vitaly je technik. To je strašně šikovný kluk. Já si ho pamatuju, jak se tady, tady medlel kruzem, když tady byli kumálci. Viděl jsem je na tréninku společným, takže strašně šikovný kluk. Pepa pastrálník, tam bude také. No a lidi, kteří mají rádi show a, a blázny, tak uh, určitě putěší Alex Cerna. Jednoznačně. Myslím si, že to Ale... určitě nebude ruda. Okay. Doufám, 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 že Honza Hřebík předvede to lepší ze sebe. Tak tohle je Ring 12. A pojďme na závěrečný noticky. No, hele, já jsem, já jsem to zmínil vlastně s tím kolonem, co, co jsem už zmínil dřív, takže takže to jsem určitě chtěl, jako aby zaznělo. Zároveň, zároveň už jsme tady mluvili i o tom Mantrovi, no ale jsou tam za mě jako další, další jako dvě věci. Já nevím, jestli jsi viděl to, to video Tysona Furyho. Jednoznačně. Postl co jsem tím? ho na Twitter a napsal jsem tam, že mu začíná příprava na úsika zřejmě. Každý má svoji slabou chvilku. Slabou chvilku. Je otázka, je to samozřejmě to video je vytržený z kontextu, takže ne, když nevíme, co tam proběhlo, co se dělo a tak dále. A jak říkáš, a každý má, na právo zatali. na svou slabou, ch... přesně, každý má právo na svoji slabou chvilku, já bych to úplně dával do kontextu jako nějakých psychických problémů, ale uvidíme, co bude následovat a samozřejmě on no to má, on to má tenhle, ten frajer, to, má, to, to stejně jako kluci, kluci z repre v Belmondu, že jo. Prostě jsou nepřehlednutelný, jo. Je to a za... Tyson Fury je extrémně nepřehlednutelný díky svý, díky svý, figure, to prostě nepřehledneš a, a když udělá něco takového, tak je to oprůsr stejně jako Conor, Conor McGregor, že jo, kde, se drolí ten jeho zápas s Chandlerem. Ale vypadá to, že, že bude. Byl v no. svičně a makal, tak. no, no, no. no. <laughs> Těžko říct, spíš si myslím, že to vzal teď jako jednu velkou party a možná si odskočil trošku to vyskákat, no ale uvidíme. Problémy má, to už jsme taky na problémy má Ryan Garcia. Jednoznačný, no. je mu ten druhý B vzorek, ale to se nemůžeme divit, na ten Ostarin byl pozitivní, no a uvidíme. No a hlavně byl začen, že jo. To je další věc. Za vandalismus, takže v Beverly Hills měl nějaký, asi si myslím, že pařil ve stylu, ve stylu Tysona Furyho a dokonce, dokonce, jsou záběry a video toho, jak, jak ho odvádí v poutech. Jo. Takže, takže tam asi byl nějaký výraznější výtržnictví. Ale to jsme si říkali už na začátku, že prostě ta hlava mu jako lítá, ale není se co divit jako v Golden Boy Promotion. Prostě mu nemůže nikdo podat mocnou ruku. Je těžkou je, je, otázka, jestli jakou, jako roli tam hráli ty spory s Golden Boy, protože se tam řešilo, že, že jemu i Henningu nezaplatili že za, hmm. zápas, nebo nedoplatili to, co, to, co měli. Golden Boy se zase jako brání, že už všechno zaplatili, takže je možný těžko říct. No, takže to jsou takový ty jako průšvihy. Zároveň bychom asi mohli zmínit, že na ten víkend v Kanastoně probíhá uvádění do mezinárodní boxerské hmm. slávy. Mimo jiné tam Butterbean, který hodně zhubnul je, je, ve formě. Měl nějak... To není možné. Hele, i vypadá výborně. Musím říct, že vypadá, vypadá skvěle. Ale kdo neví, o kom, je, si, dejte si do, do, do prostě mistr čtyřkolo, když to řeknu, když to takhle jako zjednoduším frér, který, který řádil, řádil svého času v boxerském ringu a, a myslím, že zakončil kariéru s Lede Holmesem, že tam to byl jeho desetikolový zápas. Takže, takže tohle. A co jsem chtěl hlavně zmínit, meni pak ja. Vypadá to, vypadá kamaráde, že se nám vrátí. Já staj, jako u tohohle nikdy nevím, možná by měly zůstat věci tak, jak jsou a máme si je zachovat tak, jak jsme je měli. Jasně, jako je tam nějaký domluvy s Barriosem o titulovým zápase na podzim. Tak uvidíme, jestli se to tak skutečně stane. Já nevím, došly peníze, nebo proč myslíš? Já nevím, jestli ho, jestli ho jako hecuje, hecuje, to, že, hecuje to, že Floyd je jedna exibice za druhou a jeho ty exibice tolik nebaví. A nebo ale já nevím, jestli jako peníze... Mi přijde, že spíš možná jako hledá sám sebe, protože on strašně chtěl být tím, tím prezidentem Filipín, což bylo jako extrémně zabavilo, že jo. A ta pozice toho senátora, já, já, mám pocit, že on se v tom prostě, že on se nudí. Jo? že je, je, to, je to že možný. Je není možná o těch penězích, ale spíš se, spíš se, prostě nudí, že jako cítí jako nenaplněný, protože měl nějaký, nějaký, velký cíl, kvůli kterému se vzdal vlastně ty boxerské kariéry, a najednou jako, o to přišel a podle mě jako špekuluje, protože prostě za mě, za mě je to o tom, že se, že se prostě nudí. A je, je, to do, je to dost možný, možný. nicméně určitě ho uvidíme už v létě, kdy má mít nějakou exibici s tím Chihiro Suzuki, tak to se nechme <laughs> překvapit, jak to je to nějaká tříkolová boxerská exibice. Možná to bude mít i v rámci nějakého svého návratového kempu, Uvidíme, jestli se nakonec s tím Barriosem domluvějí a představí se ve skutečným ještě zápase titulovým. Ale za mě, jako, kdyby jo, tak byl by to minimálně jako zajímavý zápas, vidět Bariosem by to určitě nebyla nuda. Myslím si, že by to byl koukatelný hmm. souboj, ale je tam ten věk, no, takže, takže to prostě, je to složitý, ale a pro mě, pro mě je jako srdeční záležitost, tak já bych, já už jsem trošku trpěl s tím Ugasem, jak, když jsem viděl, jak ten zápas probíhá a Nerad bych trpěl znova, no. OK, OK. Dobře, tohle vypadá, že jsme na konci dnešního podcastu. My se s vámi rozloučíme. Určitě nás poslouchejte, stahujte, lajkujte, mrkněte na náš web sportsinsider.cz od mikrofonu za 35. díl podcastu Levej hák loučí Aleš Seifert a Tonda Vavrda a pozdravuju samozřejmě naše fanoušky, protože na ně narážíme úplně všude. Já na posledy, na Hans Palce, když jsme v pátek hráli, hráli a před náma, před náma, jiný tým a koukám tam, někdo mě zdraví a říká mi super podcast a podobně a pak z nich, pak, pak zjistím, že to je Tomáš Tovačovský, který, který boxoval taky. Chválil nás a říkal, že, že nás, nás poslouchá, takže takže moc děkuju a je to fakt jako super. Člověk se na skoro cítí jako celebrita. Přijdeš tam s klukama, že ho, zahrá si fotbal a někdo tě zdraví tady, tady z jiného týmu a především a ti říká super práce, tak je to strašně příjemné. Já jsem, jsem rád, že, jsem rád že, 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 že nás posloucháte, že vás to baví. <laughs> že ta, že ta základna i podle čísel, který máš v té dispozici, roste, roste což, je, což je, paráda. Rosteme. To je skvělý. Díky moc. Užívejte, poslouchejte. Ahoj. Ahoj. Leviák. Hák. Boxing Podcast.